Vemolu alebo fanúškovia Attilu Vega, proste fanúškovia MMA. Dáme si predstavovačku a môže sa začať peklo, na ktoré sme všetci tak dlho čakali. Neskutečná atmosféra a zápas století v tuhletu chvíli se stává skutečností. Oba dva si pláceli do středu a jdeme na to. Čekali jsme různé scénáře, jeden z nich, že by se Attila mohl ptít paží. Další neúspěšný pokus o takedown. Otočka, která nevyšla. Carlos se pokusil o další takedown. Tu príde rozhodujúci úder zrejme. Tým z ústupu. Attila z ústupu trefil, Carlos se nekryl a je konec. Attila nachytal Carlosa tou zadnou, keď ho už tam predtým 2-3 krát zasiahol.